krovy, ty tu ještě tedy nemám, latě, tašky, teď odpad. Krabice pod vypínače, krabice odbočné. A vy tomu všemu rozumíte? No to víte, my máme toho zedníka. Nejlacinější zedník v kraji. Bere 10 korun na hodinu. Samozřejmě plus doprava a strava. Co je s tou notou? Hned to bude, pane Lorenz. Děcka. Je tam dost písku, pane Lorenz? Řídky! A teď? Teď, pane Lorenz! Dobrý. On teda cihlu do ruky neveme, ale odborník je to na slovo vzatej. To je fachmán. Takhle už tu postavil 3 vily. Poslyš, Roberte, tady lavičkovi hledají chalupu. Nevěděl bys o něčem tady v okolí? Já vím, říkáte? No, to víte, my máme ty děti. Aby byly na vzduchu a tak. Víš, Roberte, aby to taky bylo hned obyvatelný. Protože on pane Lorenz, uvezu to. Ne. Nemusí to být nic velkýho. Nejlepší by byla samota. A teď? Teď jo. A měla by to bylo pro děti. No jo. Chalupa. Ne, děti, to je pan Lorenz. Ale ze začátku to skutečně znělo jako klekání. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak pro dnešek padla? No, já dávám pana Lorence brzo spát, aby byl ráno čilej. A co vy? Jak jste daleko? Tak to víte, my jsme tady teprve krátce. No jak jsem se tak na to díval, tak s tím budete mít taky hodně práce. A jestli vám můžu radit ze zkušenosti, ze všeho nejdřív si sežeňte pořádný náčiní. Především dobrý kladivo, kleště, mázlíky, trubkovej mázlík. Teď lopatu, rýč, krumpáč, hrábě, zednickou lžící, metr, vodováhu, olovnici, úhelník, kolečko doporučuju bantamový. Prohazovačku. Nechte toho houpání. Nebo ze zdláto, hoblík, svěrák, pilník, rašply. Oldo, děti, večeře! Zlobte se, pane Kosně, papír. Už budeme muset, aby nám žena... Velký hrábě, malý hrábě, tak buďte zdraví. A pilu! Ramovku! Tak už domů? No jo, dovolená skončila, tak zase dobrý den. Práce. Dobrý den, to já mám ještě týden. A počítám, že to tady s panem Lorencem dorazíme. Však nám už taky zbývá jenom osadit okna, dozdit komín, začistit to po elektrikářích, postavit krb. V koupelně chci ještě ohodit strop, ale nemám rabicku. Rabicku, co to je? Rabicka? To je pletivo, metr široký, to se tluče na strop, že? Nahodí se na před cementem na fajnou a myslím, že budu mít práci. Nemůžu ho najít! Neprojel skrz? Neprojel, musí být vevnitř. Pane Lorenz! Pane Lorenz! Pane Lorenz! Pane Lorenz! Musí být vevnitř. Pane Lorenz! Tím jsem u vás skončil. To je konec. Ale pane Lorenz! Vždyť už máme jenom dosadit ty okna a dozdit komín. Nepřipadá v úvahu, já jsem skončil. Nechybí vám nic. Piva tu nejsou. Pane Lorenz, vždyť už jenom začistíte stěny a ohodíte strop. Ne, strčte mě domů a konec. No tak my nebudeme zdržovat. Naschledanou. Ale, pane Lorenz, v životě vás nebudu houpat, slibuju. Ne, u vás jsem skončil. Nenechám se přece zmrzačit!